Nazdar lidi, mé jméno je Aki a vítám vás u dalšího a nejspíše i posledního dílu ze hry Diablo 3 Reaper of Souls DLCčka. Tak, jak si můžete všimnout, tak uděláme ten Adventure mod, Bounties and Exploration a jdeme na to teda. Ukážu vám, jakoby, co všechno se v tom dá dělat, co všechno to vylepšuje a možná jste si mohli všimnout, že mám jiný vybavení. To nemám. Mám to stejný jako předtím, akorát, že jsem si ho předělal u toho mystika. Můžete vyměňovat věci. A on to ještě ukážu potom. Tak, načítej. Jinak bych vám chtěl všem hrozně moc poděkovat za podporu tady té série. Během týdne totiž přibylo 15 odběratelů a to je myslím, že v našem malém měřítku celkem dost. Takže moc vám všem děkuju. A budu se snažit dělat stejně dobrý série, teda pokud se vám líbí, nebo i lepší, i nadále v budoucnu. Tak, teď se nacházíme teda v Adventure modu. A jak si můžeme všimnout, tak pro nás má něco tady teda úkol. Thank you for coming here. There are many bounties to undertake nearby. A v podstatě nás přivítal tady a říká nám, že je tady spousta toho, co udělat, což má pravdu. Tak, když vám ukážu takovou mapu, tak ty s těma vykřičníkama ty portály, tak to je tam, kde máte nějakou tu bounty, nějakou tu zakázku, kterou musíte splnit. Když splníte všechny, všech pět, tady můžete mít dole to, tak dostanete nějakou odměnu a ještě dostanete k tomu horadrickou kostku. Což je, no, horadrická kostka byla v Diablo 2, kdo si vzpomíná. Tohle je Horadry Catch, neboli balík, tak, že, a ten když rozkliknete, tak z něj získáte nějaké určité vzácné předměty. Nejsem si úplně přesně jistý, které, ale nějaký určitě dobrý. A které, tohle si s ním ještě popovídáme. You have achieved much in your travels, Nephilim, but the forces of chaos never rest. As you fight these forces, you will gather blood shards. They hold a strange power. Though we do not yet know what they are. Perhaps you can help us find out. Tak vlastně ten Adventure mod jsme se teď dozvěděli, že je to takový hledání toho, proč vlastně ty síly furt jsou, proč furt existují a že se furt musí ničit, že zlo je nekonečný. Kadala heard about us during her travels. She is here to help, in her own way. Rob us all blind. Kadala wants to turn a profit, just like her father Guy always did. Cain told me a great deal about him, and most of it wasn't good. But it is your decision whether or not to buy from her. Well, I wouldn't, unless you're in the market for some overpriced garbage. A Kadala, smršnu tě, jak jde, talenta. Anything could happen. Teď nám řekli, že je vlastně předražená, že je úplně k ničemu a tak dále a tak dále. Ale u ní se neplatí normálními penězmi. Platí se za ním tady tím Blood Shard, který získáváte myslím, že za ty bounty, za ty nájemné věci taky. Ale nejsem si úplně jistý, jestli za každou, spíš je to náhodný. Ale jinak jako prodávat celkem na hovno věci, abych to tak pravdu řekl. Zkoušel jsem u ní nakupovat a je to úplně k ničemu. Based on this information, I can send you to the places where your aid is most needed. Tak, teď nám vlastně řekl, jak fungují ty portály, že on dostává zprávu od svých zvědů, kteří jsou všude na mapě rozmístěný a že potom se můžeme teleportovat kam zrovna potřebujeme. Tak, co ty? You chose the perfect time to reform the Haradrim, Tyrion. Troubles never cease, do they? It would seem not. Although we lost many to Malfeo, there are more who fight to help us at any cost. It is no easy burden to carry the name Haradrim, but some are willing to bear it. Tak, takže vlastně Horadrim neboli ta... No, to není sekta. No jo, jakoby je to sekta, no. Tak, ta sekta vlastně je znovu obnovená Tyrálem. Takže to, co zničil Malfeo, je znovu budováno. A ještě porovnujeme tady s tím člověkem, ten je zajímavý.
Ancient Nephilim tested their worth by fighting through enchanted realms. It was I who opened these rifts for them. That was my calling, and I always answered it. Then, for many years, there were no Nephilim who had need of me. I am glad to be of use again, champion. Tak, Orek, nebo je tady ten duch, vlastně přišel na volání Nephalema, což jsme my, to je ten vyvolený bojovník, a otevírá tady ty obelisky, které vedou do riftu. Jak můžete vidět na mapě, tady ten Nephalem obelisk, ten žlutý portál, jakoby. A v riftu je vlastně závěr všech bounties, musíte nabídnout, já vám to ukážu, musíte nabídnout 5 tady těch Rift Keystone fragmentů. Musíte nabídnout 5 za otevření toho riftu, ale v tom riftu, jako já nevím, mě to tam moc nebaví, protože je to prostě jedna mapa, která se... Je to jedna mapa, která se furt neustále opakuje. Jo, je to furt do kolečka a zabijíte prostě hrozně moc nepřátel. A je z toho i málo experiencí a peněz. Já to moc nedoporučuju, ten rift, je to... No je to taková zbytečnost, no. Ty bounty jsou lepší, ty nájemné věci jsou lepší mnohem. Tak, a za ty rifty nedostanete žádný odměny, takže je to píču. I shall take great interest in your actions. No, to nic, v podstatě, že jsme jiný Nephilim než ty ostatní, které viděl předtím, ať se dozvíme něco o něm. Greetings, Nephilim. I can create a rift so you might test your skill in battle, but first, I require a keystone. Tak, to je to, co jsem říkal, že on potřebuje těch 5 keystoneů, těch 5 věcí, aby otevřel ten portál. A já ti vám ukážu ještě toho mystika, co dokáže. Tak, tahle ta, Miriam. Transmogify. To znamená, že vidíte, že ten stejný znak, jako má nad sebou to oko, tak mám u svých zbraní, kalhot a tady toho všeho. Když si to tam dáte, tak ta zbraň se vám předělá do vzhledu, jaký zrovna chcete. Takovýhle byl původní vzhled té zbraně a já jsem si z toho udělal tohleto, protože... Proč ne, že jo? Nádherný meč. A není tak hezký. Udělal jsem si prostě z toho tohleto. Masku jsem si udělal taky, jakou jsem zrovna chtěl. Prostě můžete si to vybrat. Což je podle mě úžasný. Tohleto, enchant. Když tam dáte zbraň, tak celkem stojí to dost. Hlavně tohleto, to je hrozně vzácný. Můžete jednu věc odendat. Musíte ji odendat a nahradit ji za jinou, kterou vám potom dá na výběr. Ale já ještě nemám u sebe žádnou věc, kterou bych chtěl jakoby přímo odendat, takže já si to nechám takhle. A uděláme nějakou smlouvu. Tak, nejzajímavější jsou asi... Tyhle jsou asi nejhorší. Vyčistit nějaké doupě. To je prostě hrozně moc hledání a je to úplně k ničemu. Eternal War... Ale tohle bychom mohli. Zabít kapitána Klega. Může být zajímavý. Tak. Můžete vidět, že máme zabít 75 nepřátel a kapitána Klega. Tak. To by nemělo trvat moc dlouho. Ale určitě nebudu dělat všechny bounty, jakoby všechny smlouvy dnes v tomhle dílu. Dá se mi to nebo to už jeho? Ne, to nejde. Já už jsem si říkal, že by to bylo nějaký. Jo, jinak abych nezapomněl ještě, tak se můžete takoby vracet kamkoliv chcete na těch mapách, do jakéhokoliv aktu.
do jakéhokoliv kastu, v jakýkoliv misi. Prostě máte úplnou volnost tady v tom. Což je super a mě tady uvězňuje. No tak, už mě nechte bejt. No, vybuchuje. Tak, jak ještě můžu jít za... Jo, to není ho, to je někdo jiný úplně. No jo. Neutíkej, srabe. A vím, že to šlo. Tak, teď najdeme toho kapitána, protože cestou určitě ještě potkáme 75 nepřátel, ještě možná určitě. Kdyby mi to bejt, ten klep. Je v podstatě, že jakoby ty bounty, je to, mě říkají vývojáři, že je to pro vás jakoby výzva to udělat, ale dle mého názoru je to prostě jenom na to, abyste získali lepší věci. Jako výzva. Mně to moc jako výzva nepřijde. Výzva jsou ty bossové. To je výzva. A já myslím, že jdeme do D, protože dál už je Skeleton King. Já se ještě vrátím. Tady potom. Ne, jeden vyváčit, myslím. Tak, tady dole nic, jo, jdu zeď. A... tady nic není. Na druhé straně... předpokládám, že asi taky ne. Ne. Tak ne, tak jsme šli dobře. A... tady... ano, tak toto fakt musíme obcházet. Jinak jak jste si mohli všimnout, tak asi z mojí zbraně, že vycházejí ty... no, má to vypadat jak sekira, ale vůbec to jak sekira nevypadá. Je to hrozně overpowered zbraň, kterou jsem tady tu získal a tu mám z Malfaila. Jak jsme ho na konci porazili, tak... z něj mi padla tohle ta úžasná zbraň, obojručná. A je fakt dobrá, moc. Tak, tamhle. Už to mohli vidět na té minimapě, že už se to zobrazilo. Jup. Tady kde seš, tak. Tak tady to je jakoby v těch... já nevím, bych to... no prostě tady v tom, wow, rychle pryč, to je zima. Tady to, když je jakoby lovíte, potvory, tak nejsou nějak moc těžký. Právě naopak, spíš jsou o dost lehčí než ty bossové, proto bych neřekl, že je to úplně výzva. Ten adventure mod. Ale rozhodně je to zajímavý a přidává to experience. Nebo přidává to jakékoliv zkušenosti do hry Diabla. Takže já jsem za to rád, že to udělali. No a když už jste splnili svoji tu, tak se můžete vrátit zpátky. Tada. A říct to Triovi ne. A teď si můžete všimnout, že máme tady ten znak hotovej u jednoho. A nebo tady ten completed jako hotovo. A ještě vám ukážu tohle. Ne, co jsem to provedl. Já jsem zaportoval někam, kam jsem nechtěl, co? Jo. To jsem rozhodně nechtěl. Tak, já mám ukážu, tohle to ještě, a tohle.
Ale ta úžasná, nádherná mapa. Konečně aspoň víme, kde jakoby se různý akty odehrávají ohledně mapy. Máte pátý akt, to stejný. Druhý Kaldeum. Třetí. Ne. A čtvrtý. Co mě zadivilo, bylo to, že vlastně, my jsme začínali tady, že jo? Došli jsme sem. Pak jsme se vrátili sem. A pak jsme se dostali do nebe. A pak jsme se dostali na ten samý poloostrov, kde jsme začínali. Já myslel, že je to nějaká svatyně, ten pátý level, ten akt teda. Ale je to jenom město na pobřeží, kdo by to byl řekl? Tak jo. A jo, to jsem vám už ještě ukážu tohle. Jsou tady nové věci. Tady ty věci, tady v Adventure modu získáváte tohleto. A podařilo se mi získat i dvě tady ty, což je celkem vzácný. Jinak jsem tady našel tohle ještě. Reaper, ne, pardon, to je z Malfeyla. To je taky tam. A v Adventure modu nepadají jiný gemy než tyhle. Markýz, což znamená ty jedny z nejlepších. Jiný už tady nepadají, ty jsou prostě super. Já jsem s tím spokojený. Jo, a chtěl jsem vás poprosit, kdybyste někdo věděl, co je tohle. Nemůžu o tom najít nikde nic, ani na přímo na diablo.com. Nemůžu o tom najít nic, není to nikde zaevidovaný. Já si myslím, že je to nějaký bug, který zapomněli oddělat ze hry nebo v nějakém patchi. Ale je to rozhodně zajímavý. Tak, já se ještě změním tohle. Hop. A já se s váma uvidím teda u dalšího videa. Nazdar a další video bude nejspíše Zaklínač. Jo, vrátím se zpátky k Zaklínači, takže se můžete těšit. A já se s váma uvidím u dalšího videa teda. Nazdar!